Tento příběh se odehrál před dávnými časy. Ve starém Řecku, ve městě zvaném Téby, žil král Amfitryon se svou ženou Aeropou. Ta ale splodila syna s jiným mužem. Nebyl jim nikdo jiný, než vládce všech bohů, samotný Zeus. Diova manželka, bohyně Héra, však pochopitelně velmi žárnila. A proto již od dětství strojila mladému Broteovi úklady. Když bylo Broteovi 18 let, oženil se s arkádskou princeznou Megarou. Brzy se dočkali potomka. Broteovi ale nebylo dopřáno vychutnávat klidného života. Héra na něj totiž seslala šílenství. V okamžení začal Brotea sničit vše, co mu přišlo pod ruku. Zabil dokonce i svou ženu a dítě. Poté mu Héra vrátila zdravý rozum a on začal litovat. Zeus ve velkém rozhořčení nad Broteovým činem dal svému synovi jedinou možnost vykoupení. Musel by se vydat k mykénskému králi Eurystheovi a splnit mu jakákoliv tři přání. Samotnému Diovi se zdál trest za čin spáchaný v šílenství příliš krutý, ale Héra trvala na svém.